Zdravím vás tuhle třetí adventní neděli. Já teď připravuju, jako každý rok, svaté vánoční meditace ve svatý vánoční noci. No a když jsem si prohlížela obrázky a připravovala se, tak jsem samozřejmě prohlížela hodně a hodně obrázku s Ježíškem, s tím narozeným jezulátkem v chlívku. A tak mě napadlo, že tenhle svět je teda pořádný chlívek. Víte, až člověka zamrazí. No, ale kdo ví? Možná čím větší chlívek, tím větší naděje se může narodit. Tím větší světlo potřebujeme. Všichni, celý svět, každý z nás. Já vím, teď je taková doba nejhustší tmy, těsně před svítáním. Jako. Říká se, že je to temná noc smrti. Ale nebojte se. Ježíšek se prostě narodí. Naděje se narodí. Slunce se každopádně vrátí a oslaví svůj návrat. No, s každou nadějí, jako kdyby se rodily nové paprsky, ve kterých se zhromažďují nebeské síly. A my je nadechujeme, jsou pro nás. A pak je taky můžeme vyzařovat do světa. Tak vás zvu ke svatým vánočním meditacím. Nechtěla jsem vám to všechno psát a řekla jsem si, že vám to řeknu jedna, dvě v tomhle videu. No a kdybyste se chtěli dovědět trochu víc, tak se podívejte na webové stránky. Tam už si to přečtete. Meditace jsou opravdu krásné. Tak všichni, kteří je zažili, vám to potvrdí. Meditace není žádný rozmar. Meditace je komunikace. Cesta. Cesta k naději. Cesta ke světlu. A taky žádná legrace. Ale jsou krásné. Tak kdybyste si chtěli pořídit vánoční dáreček pro sebe nebo pro svoje blízké, tak koukněte na ty stránky. Moc ráda se s vámi setkám. A vy budete taky rádi, to já vím. Tak vám přeju krásné zbylé adventní dny. Mějte se krásně. I vám.